večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Co říkáte těm zprávám z Afghánistánu? To je hrozný, ne? Tak jedna parta říká, zastřel si svého talibance, ty by chtěli střílet kohokoliv. Strašný. A ta druhá, to už takový domáčtější, ty prej opustili Brity, když šlo opravdu o nějaký boj, tak je v tom nechali a řekli, že toho oni se nemůžou účastnit. A ten velitel řekl, že to je v rozporu s tím zadáním, který ty naši vojáci mají. Já si to teda představuju tak, že byli jako fakci všichni, naši s těma Britama, a najednou někdo z těch Čechů řekl, ty vole, oni střílejí ostrýma. A ten šéf řekl, no nekecej. Tak to, chlapi, ne, to jdeme domů. Nevím, jestli to tak bylo přesně, ale tak si to představuju. Pak je druhá zajímavá věc, že lidovci řekli, že jsou vlastně v opozici, ale zůstávají na ministerstvech. No prostě čekají na výsledky voleb. Všimněte si, že oni jsou v tom trochu podobný Vlaštovka. Prostě hnízděj a čekají. Pod Vlaštovek se ličejí tím, že teda Vlaštovky přilítají před létem, lidovci přilítají před volbama a na rozdíl od Vlaštovek nikdy neodlítají už. Podívejte se, kdyby vám něco vyselo na baráku, nebo někde to není lidovec. Pojďme se podívat, co nám přinesl tento týden. Tohle je taky dobrý, to jsem četl takovým dámským magazínu. To je taková rada ženám, jak získat vlastně muže, nebo jak se dopracovat k nějakému vztahu. Jsou to rady ženám, upozorňuji. Za prvé se v práci přihlaste na seminář nebo školení, jedno jaké. Získáte výhodnou šanci potkat se s lidmi totožnými zájmy a témata na zahájení konverzace se prakticky pohrnou sama. No já si to na takovým regulérním školení dost dobře neumím představit, ale asi to tak je. Za druhé, velké šance máte v práci. Určitě nejezděte výtahem jako spící pana. Nevím, co ta žena má dělat v tom výtahu. Ahoj, Jardo, jako... Tady by na mě ráno udělala ve výtahu, tak si vezmu nemocenskou. Na obědy do jídelny se snažte chodit alespoň občas sama. Že teda u oběda se to jako nějak během risotta rozjede. Za třetí, odvážnému štěstí přeje, věřte v náhodné setkání. Zejména, když mu vyjdete vstříc, sportujte nebo aspoň choďte na procházky, pak to je klasika. Cíleně se prosím vás pohybujte v prostředí, kde na muže snadno narazíte. A teď pozor, možnosti. Jednak jsou to automobilové závody na okruhu v Brně. Až do Brna kvůli chlapovi. Na cyklistickém zájezdu napříč Norskem, tady je uvedeno konkrétně. V tenisovém klubu a teď přijde hlavní pecka, tam už je to skoro jistý, dámy. V oddělení se šroubky a matičkami. Tam se dá dost věrohodně hrát bezradná víla. No a pak je důležitá věc, poslouchejte, potkat fajn chlápka máte nakonec šanci i v běžném provozu, v supermarketu, v hromadné dopravě, dokonce i na protijedoucích eskalátorech. Má to však, dámy, jednu zásadní podmínku. Musíte zůstat v pozoru a připravená okamžitě použít řeč těla. Přímý pohled z očí do očí, třeba i vstřícný úsměv a pozor, tohle je nejdůležitější, nezaložit paže křížem na prsou. To je symbol uzavřenosti, to znamená tohle. Čili je mi to jasný, dámy, až pojedu metrem a potkáme se na eskalátoru, uděláte-li tohle, je jasný, že se mnou nepočítá. Kde můžete získat tak cenný rady, než v dámském magazínu? Tak, to by bylo pro dnešek všechno. A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Petr Bendl. Věděl, jestli nemám přijít takhle, jako, jo, abych, no, když ano, ne takhle. A vy něco máte, něco nesete. Něco jsem vám přines. To jste ale hodný, já rád dárky. Já jsem vás slyšel v rozhlase. Ano, co jsem říkal. A chtěl jste SPZ-ku. Ano, uvažoval jsem hodně. A já jsem ji teda nachystal. To jste ale hodné. Protože já už nestihnu to, aby všichni lidi měli svůj SPZ-ku. Ano, vy jste Petr Bendl v demisi vlastně. A tak jsem si říkal, že když byste říkal, no, že teda jako, že jo, no,
Tak jo. Tak děkuju moc krát, já se podívám, jak se to odvírá. No, jak se to otevře. Takhle, aha. Jo, takhle, no tak prosím, takovouhle jsem dostal. Jedna. Takhle, až budu někam spěchat, spolehněte si, že si to tam frknu. No já nevím, kdyby to náhodou bylo třeba po volbách a... Náhodou jsme nevyhráli, tak bych si to tam nedal. Ne, po volbách to tam nedám ani náhodou. To vím, že to je jenom do voleb, ale těším se, až mě zastaví a řeknu, asi jsi neviděl SPZ, co si to dovoluješ vůbec? No, ale já jsem koukal, vy jste nebyl na oslavách ODS. Tam byly teďko 18. se slavili, byl tam Modráček, že jo? Takový panáček. A no, to jsem dělal já. Pak? Ale byl jsem maskovaný. Jo, takhle. Aby tak se nevědělo, že jsem to já, to ale... Kdybych věděl, tak bych přišel, no, ale ne, já jsem... Ale proč jste tam nebyl? Kde jste byl? Nešlo se utrhnout z ministerstva, ne? Musel jsem... No prosím vás, v úřadě, no. Tak jak to vypadá? Tak vy jste v demisi a co tam teda děláte? Tam luxujete teďko, nebo co? Tak... Vytíráte, jako Jardo, tam to ještě stáhni a tak... Tak možná to na venek nevypadá, ale člověk se tam teda opravdu nenudí, no. Nenudí. Tak vy jste... Minister dopravy ještě pořád. To je katastrofa, ta doprava. To jsem si říkal, že vám řeknu hned, jak přijde. Čím jezdíte? Autem nebo vlakem? Nebo... Vyberte si. Ne, já se ptám vás. Vyberte si. Kterou dopravu vlakem byste chtěla provat? Vlak znám výborně. Chcete nějaký příklady z vlaku? Ano, ano. Jo. Teda teď mě úplně ochromilo, že ten pan Žaluda nebo Kaštana, nebo jak se jmenuje, má... Ne, počkej, neříkáš to, že jezdíte vlakem. No já vám to hned řeknu, ten má 500 000 plat, což je fantastický, na to, že České dráhy jsou státní podnik a bez konkurence, tak je to teda, to je u nás nějak zvykem, čím je menší konkurence, čím jednodušší vlastně je pobyt na trhu, tím větší plat má. České dráhy, je to pozoruhodný. To si probereme až potom. Teď no si vezmeme vlaky. Takže například vám dám příklad, jel jsem do Vídně vlakem, to jsem v té době byl fanda. Ještě jsem říkal doma... A z Čech jste jel do Vídně? No z Prahy. Z Prahy. A řekl jsem ještě doma partnerce Ivance, nevás, nasnídáme se ve vlaku, proto jedeme vlakem. Jak to dopadlo? Hledali jsme jídelňák na nádraží a nebyl k nalezení. A říkám tomu průvodčímu, kde jídelní vůz, on říká, dneska není. Já říkám, my pojedeme 5 hodin do Vídně bez jídelního vozu, on říká, a to je tenhle měsíc už po druhý. To bych si měl teda napsat, až příště pojedete. Nepočkejte, já jsem volal z toho vlaku náměstkovi ministra. Nebo někoho. Jsem volal přímo z toho vlaku, ať nám dají v Pardubicích ten jídelňák. Že jedeme hodinu do Pardubic, že ho můžou připravit. A on mi začal vyprávět, že v Japonsku projednou zastavil vlak v polích. A že tam ty lidi byli asi 24 hodin. Čili na toho jsem úplně stačil. V Japonsku? No on vyprávěl po Japonsku. Jo. Ale byl to náměstek šéfa drah nebo co? V Čechách bych tomu věřil, v Japonsku bych tomu nevěřil. No, ale takže tam teda jsem zažil tohle. Druhá věc je, to se furt mluví, že ty vlaky budou čistší a líp vybavený a budou jezdit přesně a tak dále. To se nedaří tak úplně, že jo? Je teda pravda Pendolino, který je čistý. Ovšem to občas uvízne, takže vás dovezou na nákladňácích potom, protože tam se rozbije vagón nebo co? To je pravda, no. A pak jsou tyhle Intercity, Eurocity, já nevím, co všecko City. To se jako zdražuje, ale pak není jídelní vůz. Není jídelní vůz. A on řekne, to dělají, to je samostatná jednotka, jídelní a lůžkové vozy a ty pod nás nespadají nebo co. Takže železnice je tohle. A pak teda nemluvím o tom, že ta čistota vás... Já budu muset na příště prostě vědět dopředu, kdy pojedete, aby jsme aspoň tohle, ať to nemáme tu špatnou reklamu. No tak dobře, tak si dáme silnice, jo. To nevím, jestli jsme přešli. Ne, počkejte, silnice. Jezdíte po D1. Ne, to opravdu fantastické. Jezdíte po D1. Po D1, no tak občas jo, no. Jo, v kterým pruhu? No, když je volno, tak v pravém. V pravém? Vy jste jako fanda na drncačku. Jako, že si poskáčete do Brna, jo? No, tak... A do toho dun, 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 dun. 2 hodiny. No, to... Prabej, tam má být značka neprůjezdní. Už dávno. No, tam se nedá jezdit. No to, a potřebujete 2 auta měsíčně na to, Beto, odděláte ty nápravy a, vše, a sebe taky. Beto, posloucháte rádio. Prabej, tam, tam, tam. To bylo by hezký, ne? To takhle natočit, jak ty lidi jezdí, ale já myslím, že tak úplně takový. Když sjedete, sjel jste někdy z dálnice někam? Já často sjíždím z dálnice. No, kde třeba, v jakém okolí města? Na R6, to vypadá teda taky strašně. Ne? No ne, ale když, jakmile sjedete, tak slalom, že jo, ohromné díry všude a opravují se, když tak jen ty díry, když se něco opravuje,
A tam do toho je vždycky napsáno, my Středočeský kraj tady pro vás opravujeme, děkujeme vám a gratulujeme. A to tam je 2 roky pak. To jsme my, kdo to tady pro vás dělá, abyste to věděli, mějte se pěkně, my jsme s vámi, buďte s námi a tam je jáma jako prase. Tak to je pravda, ale je dobře, že jste si všiml aspoň toho Středočeského kraje, protože jinde to možná moc není, ale já už teda tam nejsem na tom Středočeském kraji. Cedule tam zůstaly, to tam nechali, jako je jediný. Stavby moc jako zastavili v podstatě, takže teď už je potřeba si stěžovat jinde, co se týká Středočeského kraje. No to vím, a ten zase říká, že to je proto, že není s kým to opravovat, že jste všechno zprivatizovali, nebo co, ale ne, to mě je jedno, jak to je. To je taková výmluva. Já vím, a mě to je jedno, díry jsou tamhle. Díry tam jsou. A po každý zimě přibydou a vždycky řeknou, to byla ta krutá zima, že nemáme na to, aby jsme to všechno opravili. Opravíme ty větší pravda, a ty menší nejdou. Že tohle je písnička, která se teda zpívá dlouhou dobu. Já jsem tam kolik 3 měsíce a když jsme se začali bavit o údržbě a o všem tomhle, tak říkali, hele, chybí asi 2,5 miliardy. Tak ona opravu silnic. Kdybych věděl, že že je to až tolik, tak bych možná... Nešel do té funkce, jo. Ne, počkejte, chybí 2,5 miliardy na silnice. Jako. Na údržbu. To je zhruba tak to, co potřebují rychlostní komunikace, dálnice, jedničky. No a teďko, jak to teda vidíte, prosím vás, s tou politickou situací? Co si o tom myslíte, jak to bude vypadat? Tam bylo zajímavé, vy jste byl hodně tak jako s tím BMem, a pak jste se nějak tak úplně oddělili a vy jste šel na ministerstvo a on domů, nebo co? No, to tak. Ale tak bývá, že člověk občas jakoby volí menší zlo. Jo, čili... Politice se to občas stává, že to ano. Čili čau, a já jsem si prostě pájo, a já teďko bych šel tady za Mirkem. A já jsem si prostě myslel, že míň blbý je být dohromady v téhle koalici, než se socanama. Ale v který koalici? No, s lidovcema, se zelenýma. Jsem si myslel, že je míň blbý, než se socanama. No to jo, ne, ale já myslím teďko, že teďko, když se děli ty věci a padla vláda, nebo ještě než padla vláda, tak že jste byli vždycky vidět s tím BMem někde, jste byli takový duo, já jsem si říkal, oni asi spolu budou vystupovat. A pak jste se zase tak rozdělili. Říkám, no, rozdělili jsme se. A ten důvod, proč jsme se rozdělili, byl tenhle. No. Trošku jiný pohled na věc, kdy já jsem na rozdíl od Pavla si myslel, že tohle je míň blbý, než jiná varianta. Jo. No a vy tam patříte ke kterému křídlu? Vy máte teďko hodně tam, ne? Máte no, takový... Který křídla máte na mysli? No, tak je tam třeba pro Klausovský, že jo? Jo? Já nevím. No, bude tam nějaká kolonička pátá, ne? Tajně teda. Já myslím, že teď ODS by měla na křídla zapomenout. Jo. Měla by... No, ODSka nemůže zapomenout na křídla, ne, to je ptačí strana, že jo? To nejde, ale to je symbol té partie, čili jestli chcete zapomenout na křídla, jděte k lidovcům. My jsme ani nevzlíkli, ty má jako symbol hnízdo, že jo? Samozřejmě nelze u vás si nevšimnout, vy jste takový jako folkař, nebo co? Čemu to inklinujete vy? No já jsem ve 14 se k tomu tak trochu... Ale jako, myslím, žánrově k folku? Jo, já jsem určitě folkový blázen. Folkový blázen? Jo. A třeba jezdíte na nějaký festivaly nebo něco? Ne, no, na festivaly. Jako... Letos, nebo loni? Loni, už on to utíká. Loni jsem hrál na Portě. Ale no, až takhle, jinak jako jsem... Závodně vlastně. Ne, nebylo to závodně, pozvali mě, ale kdysi ještě na vojně, na vysoké škole jsme měli kapelu, hráli jsme společně a... A třeba takhle v ODS-ce zahrál jste někdy? V ODS-ce jako takový, že bych sem někam jel na nějakou schůzi a tam hrál. Zajímá, ne, tam to ne, měl... ale... Jsi tam měli, si zahrajete jako vůbec? To jo. Tak, ale není to tak, jako, že by tam měl nadpis ODS, spíš to má jako ne, by nadpis, to vím, že ne, potkáme ne. se. No je grémium a pak si dáme, ne? Co? To by bylo... Si dáme grémium a jedeme. Ne. Co? To spíš tak, že se pozvou kamarádi, protože já jsem měl příležitost v minulosti si zahrát s řadou lidí. Já vím, ale mě zajímá to stranický hraní trošku. To stranický ne. To tak máte, měli jste někde to, kongres? Stranický čo? Hraní to je úplně jiná písnička. Jo, no, a když máte kongres někde, co tam pak jako... pozdě v noci, nebo co, tak všichni se vyklábosíte, že jo, to máte ty projevy, no a pak co? Pak grémium a jedeme, ne? To bylo hezký, ale takhle to většinou nevypadá. No většinou, ale občas, takhle... co, zelený stráně a jedeme. ale víte co, teď si vzpomínám, že možná, že jsem jednou... Jako nečekám, že Klaus, ten je jazzman, nebo co, ale že tam máte folkařskou partu a vedle si brouká Klaus Sinejma zase s Jáklem. Jedou jazz, občas se mi stává, že když někam přijdu... Zadu to pol ve Valašským, že jo?
Akorát rokovou sekci nevím, kdo vede. Je pravda. Asi Nečas. Je pravda, že... Nečas je roková sekce asi, ne? Nečas... Walter Bartoš. Jo, vlastně Bartoš, to je kytara. No, ale no. Občas se mi stává, že někam přijdu, a když tam mám známý kamarády v kapele, což se mi občas stane, tak řeknu, pojď si zahrát nebo něco podobného. No, a když mám náhodou kytaru sebou... Ne, to já chápu, ale... Tak, jako, pane Bendle, mě zajímá to partajní hraní. Partajní hraní... Jako to přece je základ politický práce a toho uskupení, že se stmelujete, že jo, tím, že si zahrajete, pokecáte. Já vám něco řeknu, my jsme neměli jakoby partajní, ale třeba když jsme měli kdysi už skoro říkám, ale krajskou radu bývalou, tak my jsme měli výjezdní zasedání, jsme se šli vždycky večer před. Musím říct, že jsme i psali písničky třeba. No vidíte. Pane Bendle, já bych rád užil toho, že jste tady, že byste nám teda tady taky zaspíval. I když to není to partajní hraní, po kterým jsem toužil, tak si dáme jako ví to. Jo? Petr Bendl! Hezký dobrý večer, ještě tady odsud. Ano, to není koncert, jenom písničku. Je ticho, je tma, jen oheň tu praská. Já a mý psi mají odvahu bdít. V dálce zvon zní, z mé duše je troska. Nemůžu spát, a tak struny mý kytary zní. Já křičet chci do tmy mý přání a sny, mý slzy, můj strach, mý obavy zlý. Že jsem jenom tulák, jsem normální chlap, jsem buřič i blázen, mám normální tlak. Jsem příboj i odliv, zrůda i sen, a dokážu smát se sobě i těm. Co děsí, je ticho, mají z krádeží chrám, co mají plný břicho a lží plnej krám. A tak křičet chci do tmy mý přání a sny, mý slzy, můj strach, mý obavy zlý. Že jsem jenom tulák, jsem normální chlap, jsem buřič i blázen, mám normální tlak. Jsem příboj i odliv, zrůda i sen, dokážu smát se sobě. Nám všem. Petr Bendl. Pěkný, a mně se líbilo, to bylo poprvé, co tady ministr zpíval, že je buřič i blázen. Posaďte se. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Šárka Záhrobská. Šárka Záhrobská, mistryně světa, ale taky vítězka, druhá a třetí ve světovém poháru, že jo? První, druhá, třetí. Na mistrovství světa, všechno. No. Tady mám medaile. Se trošku spletl, ale to nevadí. Co je tohle za medaile? To je všechno z mistrovství světa. No? No, a vy jste říkal světový pohár, druhá, třetí. No ale tohle jsou z mistrovství světa a ve světovém poháru jste byla kolikátá? Celkově druhá. Druhá. To je největší. A vy jste naše nejlepší lyžařka všech dob, vlastně, ne? Sezdařka, ano. Sezdařka určitě. Podíváme se tady na to, jak vy jezdíte. Máme tady takovou ukázku. Vy si to samozřejmě budete asi pamatovat. Jakákoliv medaile je historická. Máme pouze jedinou medaili, konkrétně díky Šárce. Máme husí kůži, jsme nervózní.
Já začínám i trošku chraptět, ale pojďme držet čárku za Hrobskou. Je potřeba, aby Šárka do toho nastoupila. Hned od začátku má 23 setin náskok na Šildovou. Pokud použije techniku, kterou použila v prvním kole, myslím si, že to bude mistryně světa. Nebudu předbíhat, zatím jde dobře. Jsou tam vidět sekance kolem branek, jedna setina už ztráta, takže o 24 setin pomalejší jízda než Marlies Šildová, ale Šárka stále bojuje, bojuje a doufejme, že jí pomohla zkušenost obřího slalomu. Už je zase rychlejší, 17 setin. Chce to uvolněnost do té jízdy, je potřeba... Vnímejte komentář. Já vůbec nevím, slyšela jste ho měl to? ...zřít délku nohou, aby měla oblouk krásně kolatí. Šárka je výborná technička, to by mohla zúročit. Šárka Záhrobská jede o medaily, jede o zlato! Ano, ano! Šárka je mistryně světa! Šárka Záhrobská je světa. To snad není možné. Tak my vám k tomu ještě jednou gratulujeme a taky děkujeme. Prosím vás, a tam několik nejasností. Jednak ta helma, proč tam máte takovej tenhle ten... Tak kdybyste upadla, aby se to takový jako... ten zobák. No. Ty to chráníš, protože v tom slalomu je ten kontakt s těmi tyčemi hodně blízký, no, takže druhý. Kdyby tu tyč se netrefil tou rukou, byste to nedostal do obličeje. Tak u mě by to tak nevadilo, u vás by to bylo hrozný, ale to je druhá věc, co mě na tom dráždí, proč to nejezdím, že se člověk odtlouká o ty tyčky tam. Neodtlouká, máte chrániče, to vůbec nebolí. No ale to proti mě šlehalo, já to znám, občas mě šlehne klacek a nedovezmu k sobě nějaké. Tak je to výzva, tak já těm tyčím, že těma chráničima dám co pro to, tak... Taky jim, no. Taky, no. Taky. Prosím vás, a v rámci toho, co jsem o vás četl, tak vy vlastně u vás celý ten proces toho, jak jste se stala takovouhle světovou závodnicí, byl daný péčí pana otce, který vám vlastně dělá do dneška takovýho trenéra, ale bylo to zvláštní v tom, že vy jste nebyla teda takový produkt těch odborníků, co si někdo pozve, že tatínek to dělal sám, že? Dělal to sám, no, do určitého věku, samozřejmě teď už několik let to sám nedělá, no. Mám další trenéry. No teď už je to něco jiného. Ale samozřejmě, že od malička těmi žáky až do junioru to všechno vedl sám a v podstatě tu kariéru celou nastartoval. A on, prostě jezdili někam do Rakouska a tam jste velmi skromně nějak bydlel, abyste mohla lyžovat, jo, nebo co? Tak my jsme měli chalupu, nebo máme chalupu stále na horách, na Benecku, kde jsme trávili celou zimu a každý prázdniny. A tomu lyžování jsme v podstatě věnovali všechen čas. A ale prý do Rakouska jste tak jezdili taky, a tam no, taky jsme vyráželi, protože táta nás bral někam, kde nebudeme nejlepší, protože všechno už jsme byli nejlepší, tak nás bral někam, kde nás bude někdo porážet. Čili než jste byli nejlepší na kopci, tak na jiný kopec, pak už jste byli nejlepší v kraji, tak někam jinam. No, a pak už jste museli republice, s, Čech, s bratrem, ale nutno říct, že váš pan bratr je taky velmi úspěšný. Tak jsme šli někam za konkurencí ven. No a tak jste jezdili v Rakousku a když už jste začínali být nejlepší tam, tak? Tak tam jsme nebyli nejlepší, samozřejmě jsme tam taky něco vyhrávali, ale ta konkurence tam byla větší, samozřejmě v Rakousku je největší konkurence, tak to pro nás bylo dobrý pro budoucnost, že jsme se měli na koho dotahovat. Prosím vás. Kam šla? A... Já jsem se teda ani nevšimla, kdo to byl. Já taky ne, ale šla pryč. A... Ale je možný, že se vrátí? Prosím vás, tady, když on říkal uvolněnost, to chce třeba, jo. To já vždycky čtu, nebo i o vás jde zahlít, že teďko má slabiny v střední části jízdy, nebo co. Mně to přijde vždycky divný, tyhle ty teorie. Já vím, když jedu, tak jedu a jako žádný střední části, nebo to mydlím hlava, ne hlava, a pak se podívají na hodinky, ne? Nebo je to pravda teda, že třeba je střední část jiná, než pak start chápu, se musím odpíchnout co nejvíc, jo? A konec se zabrzdit, ne? Tak asi je to nejkratší cestou dolů, ono to, no, není, ona to není žádná věda. Ale máte tam nějaký čas na to si říct, více uvolni, Šárko? Jako po cestě? No. Ne. Že oni když to tak... No, oni jsou strašně chytrý, no. Oni jsou chytrý. Raději. On umí kráku, palčáky, kávu a uvolně nás. Je to divný, ne? No, na druhou stranu, ona je teorie, když si jsem to někde četl, že my nemůžeme být dobrý v lyžování, že máme i jinou stravu, že jsme zatěžkaný těma knedlíkama nebo co, takže to je. Vy jste to krásně vyvrátila všechno. Myslíte si, že to na to má taky vliv, třeba strava?
nebo nějaký zvyky životosprávy v Čechách. V našem sportu? Jako no pro ten sport. Tak já jsem akorát slyšela, že nemůžeme být dobrý lyžaři, protože nemáme hory vysoký. Že nemáme hory. Že to máme těžší než třeba ty Rakušani, že mají ty Alpy a mají to na ty hory kousek, ale... Tak to určitě je objektivní. Já si myslím, že i v těch našich horách můžou vyrůst moc dobří lyžaři. No, no tak vy jste toho důkazem, ale za stolik jich není, že jo? Jste jediná. Jich pár, no pár jedna. No tak máme, tak mistrně světa jsem jedna, ale myslím si, že zrovna teďka je docela generace velmi silných sjezdařů u nás v Čechách. No, to je, ale tak ty hory to chápu, to je pravda, to je objektivní, ale oni říkají, že taky třeba ta strava, a vy máte nějakou speciální stravu nebo něco? No a v podstatě čím těžší, tím lepší. Prosím vás, to je sport pro mě. Čím těžší strava nebo čím těžší lyžař? Čím těžší lyžař, samozřejmě, že váha z kopce jede, že jo? No to je pravda. Jde jenom o ty zatáčky. No, jde to jenom ovládnout tu váhu, no, ale tak samozřejmě, když vám... No, kdyby to bylo nějak šikovně postavený... Tak sjezdy pro vás, no, tam se jezdí skoro pořád rovně ve sjezdy. Sjezdy a tam je nepříjemný, že se... Tam se skáč. Je to dobrý, vrátila se. Ale, no, sjezd, to je pravda. Tam vlastně jde jenom o to ustát, že jo, ale je to hodně tak ono zase tak jednoduchý to není, no, ale není, v podstatě no. Je to disciplína, kde se nejméně zatáče a zase se tam hodně skáče. No a co teda je pro vás osobně tam vždycky na tom závodu nejtěžší? Koncentrace nebo fyzický dispozice nebo psychický stav? Jako máte tam něco takového, kdy si vždycky říkáte, na tohle si musím dát hlavně pozor? Tak ono v podstatě ani ne, když na ty závody jste dobře připravený, tak... No jak vy tam stojíte a říkáte si, že jsem dobře připravená, tak Šárka, jedu... Tak říkám, že mám na to, no, tak to pojď zkusit. Říkáte sobě, pojď to zkusit, já jsem se lehčil. Ne. Jsi malinko. Zarazil jste se trošku. Já jsem se úplně vyděsil. To je jediný, kde bych se s vámi nedat setkal, jestli je zdovka nebo něco podobného. No a... Co soukromý život, tak ten je asi úplně nulovej, ne? Když jste takovýmhle závodním laufem. No, nulovej určitě není, proč by měl být nulovej, no. Tak samozřejmě je to komplikovaný, protože jsem 3/4 roku z roku pryč, no tak, tak no. Ale nulovej není. A když jste 3/4 roku z roku pryč, tak to jsou závody, hotely, cestování, tréninky. No, a když máte volno, tak co, tak si něco čtete, nebo koukáte na televizi? Tak hodně často spím. A do toho si samozřejmě čtu a počítač a tak jako... No a dneska už teda pan otec vás netrénuje? Trénuje mě na lyžích, ale co se týče třeba té kondice, tak to už nedělá. A on prý je ostrý, jako on prý byl vždycky jako tvrdý. Tak on je rád, když se to něm lidé myslí, tu image jo. Takového jako přísného, jo, tvrdého otce si zpěstuje. Jo. Tak byl přísný, myslím, že teď už ne tolik, jako když jsme byli děti, ale... Přísný byl, no. No tak to tě nemůže. No a vy máte nějaký koncept, dokdy budete lyžovat a kdy to necháte, nebo jak to je? Tak v podstatě záleží na tom, jak mi to půjde, ale určitě bych nechtěla lyžovat díl jak do těch 30, takže tak 5-6 sezon ještě. Pardon, dá se lyžovat ještě přes 30? Ne? Dá se, určitě se dá. Jo, ale že už tam tak člověk jezdí a nikdo se ho nevšímá asi, ne? To ne. To ne, tak samozřejmě můžete lyžovat, když vám třeba 30 a baví vás to. Mezi diváky se projíždí Šárka Záhrobská. Tak mě by to třeba nebavilo, já si myslím, že bych nechtěla jezdit někde ve 30, ale samozřejmě, že se dá a no. U těch chlapů to není vůbec výjimkou, že tam jsou i 34, 35. No, tak to chlapy ty to nechtějí pustit, že jo, takže. Tak chlapy hlavně můžou mít doma děti a přitom ještě dá závodit, no u těch ženských je to takový jako složitější. No, trošku. A jaký jsou lyžaři takhle stručně řečeno, kdybyste to měla zhodnotit? Takhle, když jste pořád s nima pospolu, že jo, ten hlavní peleton, dá se říct, se pořád vidíte, že jo? Ty nejlepší, všech nejlepších 15 třeba, ne? No určitě ten světový pohár, to je takových 40 určitě no, závodnic, který vidíte, to je taková jako jedna velká rodina, která se vždycky sejde na podzim a no. Pak spolu putujou tu zimu a na březnu se rozloučejí. No. No tak tam jsou asi všechny variace vztahů, ne? Dobrý já myslím, vztah. Že vesměs tam jsou velmi, dobrý vztah, velmi dobré vztahy. A s kým nejradši bydlíte? Je to v podstatě úplně jedno, protože já stejně jsem takový trošku introvertní typ, takže já ani s ním moc nekomunikuji. Trošku introvertní znamená, že s těma lidma vůbec nekomunikuje? Vůbec je silný slovo, ale tak málo, jako... Málo, jo. Hello. Hello. A proč nekomunikujete? Tak nějak nemám zájem, no. Tak jako nemusí každý přece se kamarádit a komunikovat. No tak oni jsou vlastně nějaký nudný, ne? Nebo co? Taky... Nejsou, ale tak samozřejmě jsou typy, kteří vyhledávají společnost, to jsou typy, kteří radši si teda zalezou na ten pokoj s tou knížkou a mají pokoj.
No mají pokoj, no, ale když budu půl roku zalezlej na hotelu, na pokoj s knížkou a budu mít pokoj, tak po půl roce pokoje to umí dost už. A vypadám, že toho mám dost? No já se tak ptám, no. No nemám, mě to vyhovuje. No ale tak jednou to bude muset skončit tohleto. Ne. Jako proč? Jako proč? No, protože proto. Jakože mám vyrazit do té společnosti, no bude tam muset nebo... ještě někdo bejt asi. S kým budete muset občas komunikovat asi. Ale já občas komunikuju samozřejmě, tak komunikuju v rámci týmu. No ale to nebude stačit takovýhle, nevím. Nebo hi, hi. Jo, budete muset říct, ahoj Jardo, jak to jde? A tak to já samozřejmě zase tak jako se jo. Snažím být milá, no. No tady jste velmi milá. Vždycky si vzpomeňte na to, než budete jako tady, jak to bude dobrý. Šárka Záhrobská. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Andrew Alois Urbiš. Andrew Alois Urbiš. Rehabilitolog, nebo jak bych to měl říct správně? Terapeut. A proč Andrew? To je jméno, které mi dali Maoři na Novém Zélandu. Dali Maoři na Novém Zélandu. Prosím vás, jak se to zařídí, aby vám to Maoři dali? No, oni mě nic nedali, oni mě doporučili, abych si změnil svoje jméno. A co je to napadlo? No, protože říkali, že moje původní jméno se k mé osobě příliš nehodí. A vaše původní je Alois? Ano. Ale nic vám tak nesluší jako Alois. To je možná, pane Kraus, váš dojem. Ano. A Maoři měli úplně jiný dojem. Ale já vím o Maorech svý. Ano. To je dobře. Dobře, a vy jste to tady něco přinesl? Ano, já jsem vám donesl poukaz na pobyt ve tmě v Beskydském To je pro mě úplný pamlsek. To si hned probereme, to jste strašně hodnej, děkuju. Terapie tmou, dárkový poukaz, děkuju vám moc krát. Varovanýmu koni na tmu nehleď. Tohle vypadá lépe. Jo, takhle, to je s partnerkou. Já myslel, že to je s touhletou slečnou. Ne, tak to je s partnerkou. Ale může být. Partnerku můžem dodat. No a tak to vy nebo Maoři, nebo kdo? Vy. Pokud byste chtěl nějakou fešnou Maorku, může být. A co vy všechno nezařídíte? Všechno. Prosím vás, terapie tmou. Ano. Já teda nemám ve tmě jako dobrý pocit. Mm-hmm. Já trošku trpím naopak takovým jaksi nepříjemným pocitem, když je úplná tma. Ano. Protože já nic nevidím, když je, nevím jak vy. Já odbala trpím tím, že v úplný tmě nevidím. No představte si, že já vidím, pane Kraus. Betně. Maloučko, byl jsem překvapen, tak po třech dnech. To se chtěl říct, vy jste přece absolvoval, kolik jste vydržel betně, v úplný tmě, jakou dobu? 10 dnů. 10 dnů? Mm-hmm. A 10 nocí? Ano. Tak tam je to jedno, že jo? No celkem ten rozdíl není tak velký. Není tak velký, a tam jste byl. 10 dnů a 10 nocí. Ano. A to jste dělal jako takový test, nebo jste si zkoušel účinek toho? No, zkoušel jsem účinek, je to vlastně jakýsi experiment, protože tuhle tu léčbu chceme zavést v Beskydském rehabilitačním centru. Aha. A je to vždycky otázka osobního prožitku, protože nemohu doporučovat něco, co jsem sám neskusil. No to máte pravdu. Ale samozřejmě mě, kdyby tohle někdo jako dal jako terapii, tak nevím, co by bylo, když by odevřeli po 10 dnech. Kdybych takový šedý jezevec a zmizel v lesi. Ale cítil jste tam teda nějaký změny na sobě? To musel být malinko šílený, když si to představím, že bylo 10 dní teda takhle zavřený ve tmě, v úplný tmě. Ano. Měl jste tam jídlo, na který Absolutní. Jste ale neviděl? Že? No já jsem si dovolil donést tady na ochutnávku, to je hmyzí potrava. Vy jste tam v té tmě si dával, tam je to jedno, ono na to člověk nevidí. Čili, jestli tyčky nebo myšky. Můžete ochutnat, je to výborný. A co to je? No to je taková vánočka, která je upečená z larev potemníka. Z čeho? Z jakého potemníka? Potemníka, to je takový... Z larev? Ano, larev. Jo, no to je bendl tady, fajnšmekr. Ano, prostě. Pane Bendl, máme tady tu vaší vánočku, co jí tak milujete. Přidejte, to je... No, a Šárko, to je na sílu. To je bílkovina.
co? Bílkovina. No, bílkovina, všechno. Proteiny. Nechcete si ochutnat? Třeba zdejte si, dokud dáváme. Pane ministře, vy musíte být odvážný člověk, když jste ministr. No, tak on je v demisi už. No. On je v demisi a... Čili to je z Ladev Potemníka, ano. Normální Vánočka klasická. Ano, normální. Upekla to paní... Teď závidíte, Šárko, co? Vše po Vánoci. Se vás nečuchejte k tomu. Ano, přežijete to. No a teď mě řekněte, čili vy jste byl ve tmě a do toho jste si dával Potemníka, jo? Ano, Potemníka. A Potemník vás inspiroval jakože ve tmě Potemníka a ve dne Světlušku, nebo co? No, on je sladouka, já. No, že je vynikající. Velmi dobrý. To mě pekla paní doktorka Borkovcová, že jo? Oni to dělají pod záštitou EZN pro země třetího světa. Pro takový, kde není moc toho jídla, takže oni chytají třeba z nepotemníky, ale třeba sarančata a pečou to, že jo? To je výborné, já doporučuju všem, je to skvělé. A to směje jako? Oni pečou ze sarančat něco pro třetí svět, jo? Ne, ve třetím světě si pečou sarančata. Oni tam no ty vím, sarančata tam přiletí, sežerou jim prostě všechno, co je zelené. A oni sežerou ty sarančata. Tak, přesně tak. To chápu, ale mě nic Potemník neudělal, tak jo, že... Ale... Jste takhle byl zase nějaký období v chladu taky? Ano, jako jste byl mrazáku. Mrazáku. V mínus zhruba asi z těch 129 stupňů. 129, a tam jste nebyl 10 dní, ne? Ne, tam jsem byl necelých 10 minut. 10 minut. A no. Dobrý? No vynikající, přijďte, já vás tam strčím. Děkuju. Jste hodný. Vy vážně. Že bych si dal tmu, pak mrazák a pak hajdy domů. S Potemníkem. S Potemníkem. Říte, řekněte mi ten efekt toho třeba pobytu v té tmě, tak jste tam seděl, že jo, tma. Ticho taky jste tam měl, nebo jste tam měl něco? Ticho, to je, prosím, terapie tmou, tam se jedná o senzorickou deprivaci, my žijeme ve světě... No takhle to jste měl říct hned, abych věděl, kde jsme. Senzorickou deprivaci. Senzorickou. Senzorickou. Prostě nevidíte, neslyšíte, vaše nervová soustava odpočívá. No moje ne, moje právě... No pokud vás tam strčíme, tak i vaše. Žijeme ve světě, kdy na nás útočí neustále spousta různých podnětů. Ano. Přetěžuje to naši nervovou soustavu. Takže když jdete do klidu, tak regenerujete. Regenerujete. No a co byste teda doporučil takovému normálnímu člověku, jako jsem já nebo Šárka tady, kdyby jsme potřebovali si rychle zregenerovat psychicky, a nemůžu si tady vlíct do tmy jako vy na pár dní nebo do mrazáku, tak co je takový dobrý? No, tak podívejte, kdybychom to vzali například podle přírody, tak no. Je třeba uplatňovat biorytmy. To znamená například jeden den v týdnu vypustit jakékoliv informace z okolí. Nekoukat na televizi, nečíst. Jeden den v týdnu, ano. Z toho vycházejí všechna světová náboženství. Sedmý den světit budeš, prosím. Ano, no to je pravda, no ale počkejte, co je okolí, to je rodina? Ano. Čili taky pryč. Rodina i širší, třeba z milenky a podobně. Všecko vypnout. Naprosto. Vypnout. No tu doma řeknu. No, doporučuji. Čili jeden den v týdnu úplně vypnout, to byste ano. Doporučil. To je vlastně to, co se objevuje v těch náboženstvích. No co ještě? Co je dobrý ještě? No tak podívejte, kdybychom to vzali podle 24-hodinového biorytmu, no. Tak je dobrý odpoledne mezi 13. až 15. hodinou 20 minut si zřímnout. Jo, ale vy máte vynikající recepty. No naprosto, úplně perfektní. No. 20 minut aspoň, že jo? Podívejte, rakouské banky tohle nařizují svým zaměstnancům, protože oni vědí podle výzkumu, které byly provedeny, že po těch 20 minutách se zvyšuje potom v tom období ano. Výkonnost člověka o 20 až 38%. No, to už je pak docela zná. No, proč bych platil klímbajícího úředníka u přepážky, když je plný energie a dobře mu to myslí, že? Dobře, takže to máme jednou týdně nic, pak je tady ta 20 minut po obědě. Mm-hmm. A ještě něco takového byste doporučil, co se by mělo dvakrát týdně sex. Ale. Podle americké studie Real Age, to je vynikající, protože... Jo, to je velmi dobrá. Tak. Takže když máte sex dvakrát týdně, já doporučuju všem samozřejmě. To nemusíte, to jako oni už se to nějak zařídili. No. Tak když máte dvakrát týdně sex, tak se vám život prodlouží zhruba o 2 až 2,5 roku. A roste to přímo uměrně?
No, ta... Když bych měl dvakrát denně sex, takže mě bude 130 potom. Ta studie říká, že kdybychom měli sex každý den, tedy 360krát za rok, alespoň... 165krát, ne, se tam pět dní nevyhodím. Pět dnů, no tak to už nezme no, troškaři, že? Takže, no. Že se prodlouží život až o 8 let. Prosím vás, že se to dozvídám až té? Co já promarnil let? Pardon. Oběma účastníkům jako se prodlužuje věk? To já nevím, jak, jestli oba dva účastníci každý den, nebo kdo s kým, to no já tak nevím. Nemyslím. No, no. No aby to nebylo, že muži to věk prodlužuje a ženě zkracuje, že? Hlejte, ale ono není každý s tím spokojený. Já jsem to nedávno povídal svým pacientům. No prostě, že by měli každý den. Já jsem to povídal. Já vím, no tak dobře. A jeden můj pacient říká, Ježíš Maria, jestli pak mi těch 8 roků stojí za tolik dřiny. Andrew Alois Urbiš. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Shanou, buď tady v divadle Ponec, nebo u televizních obrazovek a uvolněte se prosím.